Čekuj, tohle je to bogán slov, prosto pro všechny, co nemají zlost. Žeru jenom kuře, nežeru kost, těch tvrdých kousků mám už dost, jsem jebnutej, už začíná noc. Ten, kdo mě dá, tak ví jak moc. Jsem rád crazy, šíleně běhám se motom, ale vlastně proč? Ano, někdo je víc, někdo míň, někdo to nedává najevo tím, že nemůže blekotat raz, dva, tři. Když já dýmám, mám rád mír, kurva, to tady roztřískám. Kde je něco na rozbití, ty vole? Kde jsteš? Já to tady rozstřílím, čet. Já se musím sundat, hochu, to je jak vole, jaký...